Tak pojďme na to s trošku opožděným začátkem. Dobré dopoledne. Dneska bychom si měli spolu povědět něco o biochemii smyslového vnímání. A specificky, nebo budeme se bavit o signálních procesech, které probíhají v senzorických buňkách a v buňkách, které jsou na nějakým způsobem napojené, takže i se budeme bavit o tom, jak se ten signál potom přenáší dál až do nervového systému. I když se tu a tam dotkneme některých věcí týkajících se anatomie smyslových orgánů nebo fyziologie smyslového vnímání, tak to těžiště té přednášky nebude ani v jednom z nich, ale budeme se opravdu, zaměříme se na buněčné a biochemické děje, které tam probíhají. Takže předpokládám, že pak si to napojíte na ty ostatní věci, které dneska probírat nebudeme, ale budete je mít, nebo už jste je měli ve fyziologii a v anatomii. Když se bavíme o smyslovém vnímání, tak k tomu, abychom mohli vnímat různé věci ve svém okolí, ale taky uvnitř našeho vlastního těla, tak tomu potřebujeme nějaké specializované buňky a nebo i specializované orgány v některých případech. Ty smyslové buňky, no ty senzorické buňky, kterým se trošku matoucně, zejména ve fyziologii a možná i v anatomii, říká receptory, ale je to matoucí v tom, že pak máme ještě ty molekulární receptory, o kterých se budeme bavit, a zní to jako, prostě někdy je matoucí, o jakém receptoru se bavíme, jestli je to ta buňka, nebo jestli je to ta bílkovinová molekula, která je někde na membráně nebo jinde. Tak to je možná trošku matoucí, ale tyhle ty senzorické buňky vnímají různými způsoby nějaké změny ve vnitřním nebo vnějším prostředí. To je asi celkem jasné. A když bychom se podívali na jaké modality, nebo jaké modality, řekněme, jaké druhy signálů, nebo jaké druhy změn v prostředí můžou ty senzorické buňky vnímat, tak bychom je mohli rozdělit do dvou hlavních skupin, ať už ty modality, nebo ty senzorické buňky, nebo smysly přímo. Vím, že teď jsem to jako řekl tak, že možná z toho není úplně jasné, kam směřuju, ale napadlo by někoho, jaké dva typy modalit v prostředí můžeme vnímat? Super. Vydá, tak asi jsem to neřekl zase tak úplně mimo. Chemické a fyzikální, super. Takže máme chemické smysly a fyzikální smysly. I když, jak uvidíme v té přednášce za chviličku, a asi to možná třeba i víte, tak některé ty jako fyzikální smysly, které vnímají nějaké teda fyzikální modality, jsou vlastně, když se do nich podíváme dovnitř, tak jsou to vlastně chemické smysly. Akorát ten fyzikální podnět vede k nějaké chemické změně a ta potom je propagována dál. Jo? Ale to základní rozdělení na fyzikální a na chemické smysly je docela užitečné, protože tam jsou nějaké rozdíly, zároveň i podobnosti. Když bychom si teda řekli, jaké smysly, a teď ty smysly berte poměrně široce, nejenom ty klasický, těch pět smyslů, nebo kolik se to vždycky udává, tak to berte i jako ze široka, protože těch smyslů, zejména těch vnitřních smyslů, je vlastně mnohem víc, by se dalo říct. Tak když bychom si řekli, které ty smysly, sensu lato, patří do té fyzikální, vnímají fyzikální modality, co by tam bylo? Termoreceptory, sluch, zrak, jasně, ano. Rovnováha. Hmat. Propriocepce. Vnímání vibrací, jasně. Bolest si myslím, že je tak někde mezi, protože tam jsou i fyzikální komponenty, i chemické komponenty bolesti, protože chemické nějaké látky můžou vyvolávat taky bolest. Nevím, jestli jsme si řekli tlak, a teď neřekli, tak tlak je docela významná část, významná součást toho, co vnímáme, a to jenom, nejenom tlak ve smyslu hmatu nebo tlaku na kůži, ale taky třeba tlak v cévách, jo? Krevní tlak nebo něco dalšího, takže určitě tlak. A ještě tam zbývá jeden takový docela důležitý, teda minimálně jeden,
To je ten tlak, jasně, barorecepce, super. A ještě speciální druh tlaku. Vibrace. Vibrace jsme říkali, to není... No, intrakraniální, tak tlaky můžou být jako všude možně, ale spíš osmotický tlak, super. Takže máme ještě osmoreceptory, které sledují osmotický tlak nebo změny osmotického tlaku, super důležité pro regulaci všeho možného. Takže to by byly ty fyzikální smysly. A jak za chviličku uvidíme, tak ty fyzikální smysly principiálně ještě můžeme rozdělit vlastně do dvou skupin. Do jedné z nich bude patřit zrak, což uvidíme za chviličku, je vlastně takový trochu chemický smysl, akorát pomocí chemických změn vnímáme nějaké fyzikální věci. A v podstatě všechny ty ostatní receptory, o kterých jsme si teď řekli, nebo všechny ty ostatní smysly, o kterých jsme si teď řekli, jako o fyzikálních smyslech, patří mezi mechanoreceptory. Protože všechny tyhle ty věci, vibrace tlak, osmotický tlak, sluch a tak dál, je vnímán pomocí nějakých mechanických změn v těch buňkách, nebo působení mechanických sil na ty buňky. A v podstatě by se dalo říct, že všechny tyhle ty ostatní, kromě toho zraku, ty všechny ostatní fyzikální smysly, mají velice blízce příbuzné mechanismy fungování. Takže v podstatě, kromě zraku, si je potom všechny shrneme do velikánské skupiny mechanoreceptorů. A i když se ty jednotlivé mechanoreceptory mezi sebou liší a někdy docela významně, tak ten princip je velmi podobný. Nějaká mechanická síla způsobí nějakou deformaci části té buňky a to se potom přenáší dál jako signál. Jo, to aktivuje tu buňku, vytváří akční potenciál a přenáší se dál. Zrak je stranou a jak uvidíme, jak asi taky už víte, tak je to vlastně, je to fyzikální smysl, ale je velmi blízký těm chemickým smyslům, jako extrémně blízký. Tak a když se podíváme na ty chemické smysly, tak tam by patřilo co? Chuť, čich? Možná receptory pro tu, jakože vnímání třeba bolest, jakože extracelulární, když tam je třeba ten ADN a ten... Jasně, nějaké typy vnímání chemické bolesti nepochybně by k tomu patřily taky. pH, ano, určitě. Jasně, area postrema má spoustu různých receptorů, které jsou taky chemické receptory, jasně. To je pravda, že termoreceptory jdou dráždit chemickýma signálama, ale nejsou to primárně senzory pro chemické látky. To se samozřejmě v evoluci stalo a budeme si o nich povídat, ale primárně to je opravdu jako fyzikální smysl. Ale pak už je nenazýváme, samozřejmě těch jako chemických senzorů v našem těle je obrovské množství, je to přesně pH, senzory kyslíku, o kterých jsme si trošku říkali loni, senzory mnoha různých chemických látek v zažívacím traktu, kde se zjišťuje kromě pH, tak složení těch šťáv v zažívacím traktu, co tam přichází za živiny a tak podobně jsou tam senzory glukózy, jejich obrovské množství. Jo? My se dneska budeme bavit hlavně o chuti a čichu, jako ty největší nebo nejkomplikovanější senzory nebo smysly, ale buďte si vědomi toho, že těch různých chemických senzorů je po těle fakt obrovské množství a ne všechny jsou ještě úplně dobře třeba prostudovány, ale všechny slouží k velmi důležitým věcem. Když jste si říkali v zažívacím traktu různé regulace, tak aby došlo k sekreci těch inkretínů a těch hormonů zažívacího traktu, tak k tomu tam potřebujeme nějaké senzorické buňky, které říkají, co se děje a že je potřeba secernovat tyhle ty hormony. Takže to všechno by patřilo do chemických smyslů, ale my se dneska budeme věnovat z těch chemických smyslů v podstatě jenom čichu a chuti. Super. Tak, pojďme na to. A začneme smyslem, který je zdaleka nejlépe prozkoumaný, a to je zrak. Smyslovým orgánem zraku je oko, respektive sítnice, super, jo. Sítnice je ta část oka, kde dochází k vnímání světla ve smyslu potom jako vnímání zraku. Takže budeme se bavit o sítnici a v sítnici těmi světločivnými, těmi buněčnými senzory světla jsou tyčinky a čípky. Super. Jaký je rozdíl mezi tyčinkami a čípky? Senzitivita na určitou. Těch rozdílů je spousta, že? Rozdílů je spousta. No vlastně jenom v tom, jaká chemikálie nám tam jako mění ten charakter. Teď potom jako samozřejmě. To bych zrovna úplně neřekl, že je ten rozdíl. Čípky jsou na doskotopické vidění a čípky na fotopické. A co to znamená skotopické a fotopické? Černá, bílá, zašera, ale čípky to fotopické vidění spíš
Dobře, tak teď jste dal dohromady dvě věci a jedna věc je nějaká citlivost a schopnost adaptace, takže tyčinky fungují velmi dobře při velmi nízkých intenzitách světla a jsou schopny detekovat v podstatě jako jednotky fotonů, což je extrémní citlivost, ale jakmile ta hladina světla dosáhne vlastně z našeho pohledu ještě docela velmi nízké intenzity, tak ty tyčinky jsou kompletně zahlcené a vlastně jako přestávají dávat žádný, nějaký jako významný signál. Jo? Jsou prostě zahlcené a nedělají jakoby nic. Jo? Dávají furt stejný už signál. Zatímco čípky mají mnohem nižší citlivost, trošku si řekneme o tom, čím to je, nebo aspoň co k tomu přispívá, že mají nižší citlivost, to znamená za nízkých intenzit světla nevnímají v podstatě nic moc, respektive mají nějaký jako tmavý proud, ale nebo jako tmavý signál a to je všechno, ale při velkých intenzitách světla jsou schopny vysílat smysluplné signály v mnohem větším dynamické šíři, to znamená, že jsou vlastně schopny fungovat od relativně nízké intenzity až po obrovskou intenzitu a pořád dávat smysluplný signál. To tyčinky nejsou schopné, ty prostě se zahltí a konec. Jo? Ty fungují jenom ve tmě, proto se tomu říká skotopické vidění, to znamená vidění ve tmě, zatímco fotopické vidění je vidění ve světle. Jo? To je ta etymologie těch dvou slov. A ta druhá část, kterou jste zmínil, ale kterou jste spojil dohromady, a to je barevné vidění a černobílé vidění, takže všechny tyčinky mají stejný pigment, mají stejný vizuální pigment a detekují stejně, v podstatě mají nějakou jako absorpční maximum, prostě detekují nějakou vlnovou délku nejvíc, kolem 500 nanometrů a to je jediný signál. To znamená, buď tam přijde ten foton, nebo tam nepřijde foton, to je jediný signál. U čípků, u našich čípků, savčích, máme tři různé typy pigmentů, které se liší tím vlastně tou maximální vlnovou délkou, kterou absorbují. A tím pádem máme čípky, které mají pigmenty, které absorbují v krátkých vlnových délkách, tak se jim říká S čípky. Potom máme čípky, které jsou v těch středních vlnových délkách, to jsou M čípky. A pak máme čípky, které detekují v delších vlnových délkách a těm se říká L čípky. Takže máme tři pigmenty, tři typy pigmentů. A ten signál tím pádem je v uvozovkách barevný, ale barevný vlastně se stává, barevným se stává až po zpracování v nervovém systému, nebo respektive v retině a pak v částech centrálního nervového systému, kde se tady z těchto tří monochromatických signálů teprve skládá ta barva, která je až vlastně jakoby nějaký počitek, to není v tom samotném světle. Těch rozdílů mezi tyčinkami a čípkami je ještě mnohem víc, jsou tam samozřejmě taky morfologické rozdíly, a rozdíly v počtu a tak dál. Když bychom se podívali na tu morfologii těch fotoreceptorů, tak já budu kreslit jako velmi schematicky, jo, ne, že tak úplně přesně vypadají, ale vy víte, že v podstatě ty tyčinky a čípky mají takovou docela zvláštní strukturu. Jsem trošku přehnal ty charakteristiky, které nejsou až tak jako úplně to. A to, že se dělí na nějaký vnitřní segment a vnější segment. Jo? Ten vnější segment, kde probíhá ta samotná detekce světla, je, jak jste si možná, doufám, pravděpodobně říkali v histologii, je přeměněná nějaká zvláštní struktura. Jsou tam nějaké membrány, jasně, a to... Někde jsou to disky a někde jsou to vychlípeniny té membrány, ale celá tahle ta věc je přeměněná řasinka. Je to přeměněná primární řasinka, nepohyblivá řasinka. V podstatě ještě bychom tam pořád našli zbytky toho mikrotubulárního aparátu, který tam je, takže je to primární řasinka, která není pohyblivá, ale je celý tahle, zase uvidíme i u dalších receptorů, že tohle je docela častá věc, jak funguje ta signální část. Jsou to nějaké přeměněné řasinky. A jak správně zaznělo, tak ta nejvýraznější struktura těch vnějších segmentů je, že jsou tam nějaké membránové struktury, ať už teda disky nebo vychlípeniny, které nesou ten samotný fotoreceptor, a teď mluvím o tom molekulárním fotoreceptoru, který v případě, mimochodem, co je tohle? Nebo co by to mělo být? Je to
Ne, teď myslím, co je to za buňku tohle? Super, to je tyčinka, to je čípek, jo? Jenom jestli si rozumíme, co je co. Jasně, tady by mělo být jádro a je tam jádro a celý zbytek nějakého aparátu. Bezva. No a v těch membránách, těch disků, respektive těch vchlípenin, které jsou u čípků, tak, jak jsem říkal, jsou ty molekulární receptory světla. A v případě tyčinek se tomu receptoru říká rodopsín. A v případě čípků se tomu říká fotopsín nebo jodopsín. Setkáte se s oběma názvama. Asi striktně řečeno je jodopsín ten, který obsahuje retinál, zatímco fotopsín je jenom ten samotný protein, jo, který u rodopsínu by se jmenoval jenom opsín. Tady tyhle ty jodopsíny, fotopsíny, je to terminologie, kterou často najdete v nějakých jako starších textech, hodně strukturálních textech, čili z nějaké anatomie nebo histologie. V naprosté většině literatury, která se zabývá biochemií zraku, tak tomu říkají prostě tyčinkový opsín a čípkový opsín. Jo? Že nerozlišují fotopsín, jodopsín, co to je, to se jako moc nesetkáte se s tím v literatuře. Jo? Ale je pravda, že fotopsín, jodopsín jsou tady tyhle ty pigmenty a řekli jsme si, že máme, že v naší retině jsou tři různé typy pigmentů, které najdeme v čípcích podle toho, jakou vlnovou délku. Takže já tady dám fotopsín nebo jodopsín, ale podle toho, jakou délku absorbují maximálně. Super. Tak, co ty rodopsíny a fotopsíny vlastně teda jako jsou? Všechny tyhle ty molekuly jsou v podstatě, nebo jsou úplně přesně, receptory spřažené z G-proteiny. Mají stejnou strukturu, jako má třeba beta-adrenergní receptor, prostě jsou to klasicky 7x procházející membránu G-proteinové receptory. To, co je ale odlišuje od třeba beta-adrenergních nebo alfa-adrenergních receptorů, které jsou jinak strukturně velmi podobné, je to, že ten ligand, který je aktivuje, nepřichází někde zvnějšku a není to nějaká jako další látka, ale de facto oni si ten svůj ligand nesou sami v sobě. Oni mají ten svůj ligand kovalentně navázaný na tu svoji molekulu. A tím ligandem je 11-cis-retinal. Jedenáct cis retinál, derivát vitamínu A, čili retinolu. Já ho jenom rychle nakreslím, ne proto, abyste věděli, jak to vypadá, ale protože pak nám to pomůže si představit, co se tam vlastně děje. Ten jedenáct cis retinál, jak uvidíte z té struktury, tak má nějakou fyzikálně chemickou charakteristiku. Pardon, jo. Která vyplývá z té jeho struktury. Co tam vidíte za nějakou jako... Je tam několik konjugovaných dvojných vazeb, což znamená, že tahle ta látka pohlcuje světlo ve viditelné části spektra. Jo? Čím víc konjugovaných vazeb, tím nižší energie světla je potřeba k tomu, nebo fotonu, je potřeba k tomu, aby došlo k excitaci, k pohlcení a k excitaci, takže pohlcuje viditelné světlo. Já jsem ho tady nakreslil, ten retinál, už napojený na tu proteinovou složku pomocí struktury, které bychom řekli trochu nesprávně, ale šifová baze, přesně tak, šifová baze. Když si vzpomenete z loňska, tak šifové baze jsou látky nebo jsou struktury, které vznikají reakcí aldehydu s amínem. Tady v tomto případě je to amín lizínu a ten aldehyd přichází z toho retinalu. Takže říkáme tomu šifová baze. Organičtí chemici by řekli, ne, šifová baze musí být s nějakou aromatickou látkou, tady ta není aromatická, ale řekněme, že to je šifová baze. A tímhletím způsobem je teda ten de facto ligand pro ten receptor navázaný vevnitř v tom receptoru a je připravený k tomu, aby se s ním něco stalo. To, co se s ním stane, je, že foton, který přichází
z vnějšího prostředí. A to, co je vždycky důležité si uvědomit, i když asi je to taky něco, co už jste viděli milionkrát, že to vnější prostředí je tady, vzhledem k tomu uspořádání té retiny. Jinými slovy, ten foton musí projít všemi vrstvami retiny, až teprve dojde k tomu vnějšímu segmentu, takže to je docela taková jako zajímavá věc. Jo? Takže nějaký foton světla přichází dovnitř a pokud má tu správnou vlnovou délku, což jak jsem říkal, v případě rodopsínů je kolem 500 nanometrů, u těch fotopsínů je to někde jinde, tak dojde k pohlcení toho fotonu tím konjugovaným systémem a k excitaci těch pí elektronů. V tuhle tu chvíli, jakmile je excitovaný ten 11cis retinal, tak je zhruba 50% pravděpodobnost, ona je teda o trošku větší než 50%, ale zhruba 50% pravděpodobnost, že dojde k izomeraci tady kolem téhleté cis vazby a dojde k překlopení té molekuly do transkonfigurace, čili do all transkonfigurace. Já to schválně zase taky ještě nakreslím, protože si myslím, že stojí za to vidět, co se tam teda vlastně jako stane. Já jsem nakreslil o jeden víc, ale to je celkem jedno. Proč to kreslím je, že při té izomeraci z 11cis retinalu na all trans retinal dojde k celkem zásadní změně geometrie té molekuly. Ta molekula, ten 11cis retinal je takhle ohnutý a když dojde k té izomeraci, tak z něho vznikne lineární molekula. Tohle to de facto vede k konformační změně celého toho proteinu a ta konformační změna je to, co je přenášeno jako signál, co je vnímáno jako signál. Čili u jiného G-proteinového receptoru bychom si dokázali představit, že přijde třeba ten adrenalin, naváže se na receptor, způsobí konformační změnu, tak tady jakoby je nějaký jako neaktivní ligand a ten se přemění na ten aktivní ligand, což je all-trans retinal, napojený pořád na ten protein. Tím dojde teda k aktivaci toho receptoru, což je v tomhle případě teda rodopsín nebo fotopsín, nebo jak jim budeme říkat. A protože to je G-proteinový receptor, tak dojde k aktivaci G-proteinu. Tím G-proteinem je G-protein, který se jmenuje, jste možná slyšeli, transducín. Označuje se většinou jako GT, transducín. A jako každý správný G-protein dojde k výměně tam uloženého GDP za GTP, k aktivaci jako rozpadu toho transducínu na alfa podjednotku a beta gamma dimer. A ta alfa podjednotka, čili G alfa T, aktivuje efektorový protein. A tím efektorovým proteinem transducínu je trošku neobvyklé, tak jak když si vzpomenete, možná doufám, když si vzpomenete na nějaké G proteiny z loňska, jsme klasicky říkali GS a GQ a tak dál, tak GT, ten transducín, má jako svůj efektorový protein fosfodiesterázu. A tahle ta fosfodiesteráza je specifická, relativně specifická pro cGMP. To znamená, že rozkládá cGMP na cyklické GMP na někdo zezadu, na co by se mohlo rozkládat cGMP účinkem fosfodiesterázy? Na GMP. Jo? Na necyklické. Ono štípne jednu část toho diesteru a vznikne z toho normální GMP. Jo? Kdybyste z toho chtěli dělat GTP, tak byste musel přidat ještě další fosfát k tomu. Jo? Tak, cGMP na GMP. Tahle ta reakce vede ke snížení množství cGMP vevnitř v té buňce. A to vede k uzavření cGMP-dependentních sodíkových kanálů. Jinými slovy, v té buňce jsou cGMP-dependentní, respektive cyklické nukleotidy-dependentní sodíkové kanály, které jsou za toho neaktivovaného stavu, to znamená ve tmě, jsou otevřené.
Jsou otevřené proto, že v těch buňkách je neustále guanylacyklázou produkováno cyklické GMP, takže tam udržována poměrně vysoká hladina cyklického GMP, které drží to GMP, otevírá, nebo udržuje otevřené sodíkové kanály, kterými dovnitř do té buňky proudí sodík a vlastně ji neustále depolarizuje. Čili za tmy ty senzorické buňky jsou depolarizované a jakmile přijde světlo, proběhne celý tady tahleta kaskáda, dojde ke snížení koncentrace cGMP a tyhle ty kanály se uzavřou. Při uzavření těch sodíkových kanálů dojde k repolarizaci, nebo většinou tady tomu říkáme hyperpolarizace, protože ten klidový stav je depolarizovaný, ty buňky jsou depolarizované vlastně jakoby v klidovém stavu, takže dojde k hyperpolarizaci a ta hyperpolarizace je de facto ten signál. Jo? Čili je to tady úplně obráceně než u naprosté většiny všech jiných citlivých buněk, ať už neuronů nebo kdekoliv, kde depolarizace je tím signálem, tak tady je tím signálem hyperpolarizace. Ale má vliv to, že nám tam vzniká z toho GMP, potom na to, že by vzniklo třeba z toho GTP, co by se zase vázalo na ty, co by se zase vázalo jako na ten G-proteinový receptor. Nijak zásadně. Jo? Prostě těch molekul GMP a GTP je tam samozřejmě spousta. Máte pravdu, že z toho GMP se potom musí udělat GTP, abychom zase mohli vytvořit cGMP. Takže to je samozřejmě pravda, což udělá nukleotid kináza, která to prostě vymění z ATP. Ale ten vztah mezi jakoby tímhle GTP a tímhle GMP jako není nijak zásadní. Jo? A to tam bude vznikat i víc, tady toho cGMP. Určitě, určitě. GTP na receptor a potom... Přesně tak. Těch molekul, vlastně těch hydrolyzovaných molekul cGMP je mnohonásobně, tisícinásobně víc, než je těch receptorů. Což si pak řekneme, to je nějaká amplifikační vlastně kaskáda, kde dojde k významnému zesílení toho signálu. Možná, když tak u těch G-proteinů, my jsme si říkali, jakože ta regulace těch G-proteinů přes arrestin a přes defosforilaci... Dostávám se k tomu. Jo, dobře. Dostávám se k tomu, jo. Tak, první věc, než se dostaneme, jak to celé jako vypnout a zrecyklovat, což se k čemu se dostaneme, tak ta důležitá část teďka, kterou je potřeba si říct, je, jak přenést dál signál, kterým je hyperpolarizace. Jo? Ve všech jiných buňkách, o kterých jsme se dřív bavili, tak signálem je depolarizace, ta vede k nějaké exocytóze, vyslání neurotransmiteru dál a víme, jak tohle funguje. To ale u těch světločivných buněk není možné, protože tím signálem je hyperpolarizace, takže tady musíme mít nějaký jako opačný systém, jak tu hyperpolarizaci v uvozovkách předat dál. No, funguje to tak, že za tmy, když ty buňky jsou teda depolarizované, tak oni jako každá správná depolarizovaná buňka vypouští neurotransmiter. Tím neurotransmiterem je glutamát. Takže za tmy se vypouští glutamát a ten glutamát je předáván na další buňky v té kaskádě, kterými jsou bipolární buňky. Takže máme bipolární buňky, nakreslím je schematicky jako bipolární, neříkám, že takhle úplně přesně vypadají. Takže další v kaskádě jsou bipolární buňky, které tedy v podstatě ve tmě dostávají glutamát a jakmile zasvítíme světlo na ty fotoreceptory, tak to vyplavování glutamátu skončí. No a teď ta klíčová část té informace je, že my máme dva typy bipolárních buněk. Jedny se jmenují on buňky a druhé se jmenují off buňky. Není to tak, že já vám za chvilku řeknu, jak se napojují které na co. Jo? Není to tak, že jedny mají jenom off a druhé mají on. Prostě v té retině máme buňky bipolární, které se jmenují on, protože jsou aktivovány ve chvíli, kdy na tu retinu zasvítí světlo. To jsou on bipolární buňky. Řeknu to ještě jednou. On bipolární buňky jsou ty, které se aktivují, které se depolarizují, u nich vznikne akční potenciál, když zasvítíme světlo na retinu.
A off buňky jsou ty, které když zasvítíme světlo na retinu, tak se vypnou. Tak se hyperpolarizují. Dává tohle smysl? Je to teda tak, že když svítíte světlo, jak se přestává vypolovat tím glutamát. Přesně tak. Když zasvítí světlo, glutamát z fotoreceptorů se přestane vyplavovat a ty bipolární buňky na to můžou zareagovat dvěma způsoby. Některé z nich se aktivují a spustí akční potenciál a některé z nich se deaktivují a jsou hyperpolarizovány a prostě přestanou dělat to, co mají dělat. Nebo to, co dělali předtím. Dává to smysl, jo? Super. Jak je tohle zařízeno? Jak je zařízeno, že zastavení vyplavování glutamátu má takhle dva zásadně odlišné dopady na dva typy buněk, na dva typy bipolárních buněk? Jak je to možné? Super, jsou tam jiné receptory. Jo? A teďka, jaké receptory, já teď nemyslím konkrétně, jaké typy receptorů, pokud je víte, super, klidně to řekněte, ale jenom principiálně, když se nad tím zamyslíme, jaký druh receptorů musí být na těch on buňkách, to znamená zastavení vyplavování glutamátu způsobí jejich depolarizaci, a jaký typ receptorů musí být na těch off buňkách, to znamená zastavování vyplavování glutamátu způsobí jejich hyperpolarizaci nebo repolarizaci. Já ještě dám šanci někomu víc ze zadu. Pardon, kdo jenom mluví? Jo, jo. Přesně tak. To znamená, na ovbuňkách budou excitační receptory, které, když se na ně naváže glutamát, tak jsou excitovány, a když se na ně nenaváže glutamát, tak přestávají být excitovány. Jo? Čili tady budou excitační glutamátové receptory. No a logicky na těch onbuňkách budou inhibiční glutamátové receptory. Znáte nějaké excitační glutamátové receptory? NMDA, ty tam zrovna nejsou. AMPA a kainátové, super. AMPA a kainátové jsou na těch off buňkách. A znáte nějaké inhibiční glutamátové receptory? Jsou to některé ty metabotropní glutamátové, ne všechny jsou inhibiční, ale některé jsou. A pokud si dobře vzpomínám, tak ten, který je tady, je mGlur6, to asi nemusíte vůbec jako vědět, že to je zrovna mGlur6, ale že to je metabotropní glutamátový receptor, jeden z nich, jeden z těch metabotropních, který je inhibiční a je teda na těch on buňkách. Pravděpodobně jste slyšeli ve fyziologii, jaký je smysl těch on-off buněk. To znamená, že vlastně je tam nějaký preprocessing toho signálu, který přichází z fotoreceptorů, že se tam třeba dokáže rozlišit, kde je vlastně ten hlavní část toho signálu a kde je nějaký okolí. To znamená, abychom neviděli rozmazané tečky, tak ty off buňky v podstatě vypnou ten signál v okolí toho hlavního bodu. Jo? Tak tohle je jenom ten chemický nebo biochemický základ toho, jak tohle to funguje. Ano. Je to mGlur6. mGlur, metabotropní glutamátový receptor, to je normální a je to číslo 6. Jo, mGlur6. Poslední věc, kterou řeknu k těmhletěm receptorům, no, ještě to není zdaleka poslední věc. Není. Další věc, kterou k tomu řeknu, je, že tyčinky jsou vždycky napojené jenom na on bipolární buňky. Zatímco čípky se přepojují na on i off a ty bipolární buňky, ty on bipolární buňky u tyčinek se nepřepojují přímo na gangliové buňky, ale přepojují se přes amakrinní buňky a docela komplikovaně na bipolární buňky, které patří k čípkům. Čili to přepojení, zatímco u čípku je to celkem relativně jednoduché, máme čípek, bipolární buňku, gangliovou buňku. A jde to dál. Tak u těch tyčinek je to trošku komplikovanější, protože ty jejich bipolární buňky, které jsou všechny on bipolární buňky, tak se nepřepojí přímo na gangliové buňky, ale přes amakrinní buňky se přepojují vlastně nějakým docela komplikovaným způsobem na ty on a off buňky, které patří k čípkům.
To neříkám proto, abyste se naučili tady tenhle ten mechanismus, ale jenom abyste viděli, že ty věci jsou trošičku komplikovanější, než jak se to většinou jako ukáže, že to prostě jde jako hezká kaskáda. To propojení je složitější. To jste neprobírali v... Aha, OK. Ty amakrinní buňky jsou buňky, které jsou v podstatě, to jsou interneurony, které propojují jednotlivé neurony, zejména teda bipolární buňky v retině. Je to jedna z těch buněk, které jsou jedna z těch buněčních typů, které jsou v retině. Jenom, jestli to chápu dobře, takže ty on buňky jsou spíš, že jakože ty přímo je ten signál, jakože jak máme to světlo a ty off, jakože když se vypnou, tak víme, odkud to světlo jde, že jestli to chápu dobře. On buňky říkají, tady je světelný signál, jo. Off buňky, tím, jak jsou ještě vzájemně propojené a zapojené, tak v podstatě z toho, co by vypadalo nějak takhle, prostě stále menší a menší intenzita, jo? Když bychom se podívali na intenzitu, tak ta intenzita by vypadala prostě nějak takhle, kde tady je největší. A to, co ty off buňky a ty jejich zapojení udělá, že useknou tohle a řeknou, tady je signál a tady už signál není. Jo? Tak. Už jsme trošku dlouho u zraku, ale pořád je tam ještě pár věcí, které musím říct. Jak tu kaskádu vypneme? Klasicky, nebo často v učebnicích najdete, že ta kaskáda končí tím, čili ta izomerace na all-trans-retinál končí tím, že dojde k hydrolýze té Schiffovy baze, té vazby na lizín, a ten all-trans-retinál uteče pryč z toho opsínu, a pak musí být recyklován a přeměněn zpátky na 11 cis a musí být zpátky vlastně vložen do toho proteinu. Tohle je všechno pravda, já se k tomu za chvíličku dostanu. To je takzvaný ten retinoidní cyklus, který tam je velmi důležitý. Nicméně u tyčinek tady tahle ta hydrolýza trvá strašně dlouho, trvá jako desítky vteřin, jo? Až minuty. Prostě trvá jako strašně dlouho. U čípku je to kratší, tam je to jako rychlejší ta hydrolýza, ale pořád je to prostě příliš pomalé na to, aby tohle sloužilo k té deaktivaci toho signálu. Ta deaktivace, jak už tady kolegyně naznačila, probíhá úplně stejně jako u jiných G-proteinových receptorů, a to tak, že tam je kináza toho G-proteinového receptoru, GRK, která ten aktivovaný receptor po několika malých desítkách milisekund nafosforiluje, a poté se na něho naváže protein, který se jmenuje beta-arrestín, a ten vypne ten signál toho daného receptoru. Čili tohle je ten způsob, jak se velmi rychle inaktivuje ten receptor, aby v podstatě neběžel pořád dál. Ano, ptejte se. No, ptejte se. Ne, tímhle se deaktivuje aktivace toho receptoru. Ten G-protein se deaktivuje sám od sebe. Ten má nastavenou tu svoji vlastní GTPázovou aktivitu a po nějaké době to GTP je hydrolyzováno na GDP a tím se deaktivuje ten G-protein. To se stane samo od sebe. Jo? Tohle to deaktivuje ten receptor, aby neaktivoval furt další molekuly G-proteinu. Je to jeden z těch důvodů. Jo? Je to jeden z těch důvodů. Jo? Ale těch důvodů je tam víc, protože ty rozdíly ve vnitřním fungování mezi tyčinkama a čipkama je tam jako víc rozdílů, ale je to jeden z nich. Prostě ta jako reaktivace tyčinek trvá mnohem, mnohem díl, trvá až hodinu, vlastně, než se tyčinky, jako aktivované tyčinky, když se vrátí do toho základního stavu, trvá až hodinu. Jo? A jenom jsem říkal, že u tyčinek to trvá desítky vteřin, jo? Jako 50 vteřin je, myslím, ta časová konstanta, takže reálně to trvá minuty, než dojde k té hydrolýze, jo? Jako velmi dlouho. Tak a ten retinoidní cyklus, to znamená, tímhle se vypne ten signál a je vypnutý, aspoň pro ten daný jeden jediný rodopsín, těch rodopsínů je tam samozřejmě strašné množství, ty disky jsou napěchované mnoha molekulami rodopsínu, jo? Není to tak, že tam je jeden rodopsín, ale je tam obrovská spousta. No a po té hydrolýze, čili po té, co se ten all-trans-retinál uvolní z toho opsínu, nebo z toho rodopsínu, fotopsínu, zůstane tam opsín, tak je potřeba ho recyklovat. Vrátit ho zpátky do té 11 cis formy.
A tohle to se neděje v těch fotoreceptorech. Ten all-trans retinal je nejdřív teda redukován na retinol a potom je vyexportován z těch fotoreceptorů do buněk, které jsou hned vedle těch vnějších segmentů, což jsou buňky pigmentovaného epitelu. Přesně tak. To znamená, tady kolem těch fotoreceptorů my máme buňky pigmentového epitelu, které slouží jako to místo, kde ten all-trans retinol, čili redukovaná retinol, tak tam přijde, tam je v nějaké kaskádě reakcí přeměněn zpátky na 11-cis retinol. Ten 11-cis retinol je potom importován zpátky zase do těch fotoreceptorů a je vložen zpátky do toho opsínu. Nebudu vám říkat detaily těch reakcí a je to teda hrozně zajímavý, protože udělat cis-trans izomeraci v takhle dlouhatánském systému dvojných vazeb molekuly, která na sobě nemá žádný funkční skupiny, je prostě fakt jako zázrak. Jo. Jako to pro chemiky by bylo jako úplně nepředstavitelný, ale evoluce vytvořila mechanismus, jak prostě specificky udělat cis-trans izomeraci u takovéhle jako nudné molekuly, kde prostě nic vlastně zajímavého moc není a oni to dokážou. Je to super. Zdá se, že pro čípky část té recyklace se děje taky v těch podpůrných buňkách v retině. Věděl by někdo, jste mě trochu zmátli, že jste neslyšeli amakrinní buňky, tak si říkám, jestli jsou tam nějaký jako takový vlastně gliový buňky de facto, Millerovy buňky, a zdá se, že část té recyklace probíhá buď v těch Millerových buňkách, nebo možná v gangliových buňkách pro čípky. Čípky totiž mají mnohem rychlejší ten cyklus té recyklace, mnohem rychlejší, a proto taky jsou schopní rychleji se adaptovat na světlo. To je jeden z těch důvodů, proč se rychleji adaptují na světlo, protože ten cyklus je mnohem, mnohem rychlejší než u tyčinek. Poslední věc, kterou řeknu k vnímání zraku. A říkám si, jak to celé dneska stihneme, ale snad jo. V retině totiž máme ještě jeden typ fotoreceptorů. Kromě tyčinek a čípků máme ještě podskupinu gangliových buněk, čili část těch gangliových buněk, které normálně slouží k tomu, aby přenášely dál ten signál z retiny, tak slouží jako speciální fotoreceptory a obsahují úplně jiný typ toho molekulárního fotoreceptoru, který se jmenuje melanopsín. A ten melanopsín, respektive ty gangliové buňky, které obsahují melanopsín, slouží primárně k udržování cirkadiálních rytmů, čili k synchronizaci těch vnitřních rytmů s vnějšími rytmy podle světla. Jak se na to přišlo? Přišlo se na to tak, že u lidí a zvířat, které měly kompletní degeneraci těch tyčinek a čípků, neměly tyčinky a čípky, tak u nich pořád byl synchronizovaný ten cirkadiální rytmus. Jo, pořád dokázali synchronizovat prostě podle světla cirkadiální rytmus a byla jako záhada, jak je to možné, jo? Jako kde se ten signál bere. Ukázalo se, že některé gangliové buňky v retině obsahují tenhle ten melanopsín, který detekuje světlo i v nepřítomnosti těch klasických fotoreceptorů. Ta hrozně zajímavá věc u melanopsínu je, že to je úplně jiný druh světločivného pigmentu. Je to pigment, který se podobá pigmentu, které mají ve svých retinách hlavonožci, chobotnice a tady tyhle ty všechny věci. A je to totiž pigment, který je takzvaně bistabilní. Vysvětlím, co to je. U rodopsínu a fotopsínu přijde světlo, dojde k izomeraci toho retinalu a ten retinal se musí hydrolyzovat a musí jít někam úplně jinam, aby se vrátil zpátky do té své původní konfigurace. U těch bistabilních pigmentů to funguje tak, že první foton, který přijde, tak změní 11 cis na all trans a druhý foton, který přijde, tak to změní zase zpátky na 11 cis a takhle vlastně se to přehazuje, aniž by bylo nutné ten retinal vlastně pustit někam jinam a recyklovat ho pomocí nějakých jiných enzymů. Jo, takže ten melanopsín je takzvaný bistabilní pigment, tak říkám, mají ho třeba hlavonožci, mají všechny ty svoje světločivní buňky, obsahují ten bistabilní pigmenty, tak je to taková docela jako zajímavá věc.
Ano. Jedno, v jaký pozici to pak zůstane, třeba na konci toho dne, když už musí. Jako na konci dne. To prostě probíhá furt, jako se to překlápí sem a tam a jedna z těch verzí aktivuje ten protein a druhá ho jako deaktivuje. Jo? Když tam už nepřijde ten poslední foton a zůstane to v té aktivální formě, tak... Nevím. Jo, nevím, jak to funguje. Já si myslím, že prostě to funguje tak, že i když to zůstane v té jakoby aktivované formě, tak stejně vám přijde GRK a arestín a ty vypnou ten aktivovaný receptor. Takže on stejně nic nedělá, i když jakoby je pořád aktivovaný. A pak se čeká na další foton, který přijde a ten ho deaktivuje. Jo? Čili jako fyziologicky to žádný jako špatný efekt mít nebude. Jestli je tam ještě nějaký jiný proces, který je schopen to třeba po čase samovolně vrátit zpátky, to nevím. Ano. Ten je senzitivní na modré světlo, protože my jsme si říkali, že jakože cirkadiální cykly jsou často řízené, jakože inhibované, jakože tvorba melatoninu přes modré světlo. Jsou senzitivní na modré světlo? Nevím, jakou má ten melanopsín svoji jako hlavní vlnovou délku, ale myslím si, že tady tohle s tím modrým červeným světlem a cirkadiálníma rytmama je trošku kontroverzní. Jo, myslím si, že proto zase tak jako úplně dobrý důkazy nejsou. Jo. Tak. Jak to vidíte, dáme si krátkou přestávku, já se trošku teda bojím, že už nestihneme možná všechno, ale asi trošku si vydechnout, to je dobrý, ne? Tak fakt jenom rychlou vyčurat, dát si pití, otevřete prosím okna, tady se nedá dýchat a za 3 minuty budeme pokračovat. Tak, poslední věc, kterou řeknu ještě ke zraku, protože jsem vám ji slíbil a pak jsem to nedořekl, a to je... ty molekulární buněčné podklady pro rozdíl v citlivosti a ve schopnosti adaptovat se na světlo mezi tyčinkami a čípkami. U tyčinek, jak je dobře známo, je obrovská citlivost, tam stačí opravdu doslova jediný foton na to, aby aktivoval celou tu tyčinku, což když si představíte, jako jaký množství energie nese sebou jeden foton viditelného světla proti té jako vlastně docela obrovské buňce se spoustou struktur, tak je to fakt jako neuvěřitelná věc. A ta obrovská citlivost je dána převážně tím, že tam je obrovská vlastně amplifikace toho signálu. Jeden aktivovaný rodopsín aktivuje několik transducínů, několik G-proteinů. Ten každý jeden G-protein aktivuje vždycky jenom jednu fosfodiesterázu, tam se to neamplifikuje, ale potom jedna fosfodiesteráza je schopná v průběhu toho jednoho cyklu hydrolyzovat 10 000 molekul CGMP. Takže tam vlastně docela velká amplifikace toho signálu a umožňuje to tady tuhle fakt jako neuvěřitelnou citlivost těch tyčinek. Nevýhoda toho je, že prostě jakmile začne být toho světla jenom trošičku víc, tak tyčinky prostě jsou out, jo, a nejsou vlastně schopný, jsou prostě zahlcený a už dávají jenom jako maximální signál a nic dalšího tam prostě není. Naopak u čípků je ta citlivost výrazně nižší, čípky za tmy v podstatě moc jako nefungují a začnou se zapojovat až při vyšších intenzitách světla, ale pak jsou zase schopny fungovat až vlastně do jako mnoho řádů větších intenzit. Čili ta jejich dynamická šíře je asi 8 nebo 9 řádů, je to prostě jako fakt obrovská dynamická šíře, ve které jsou furt schopny vlastně kódovat ten signál a dávat nějaký smysluplný signál dál. Dvě hlavní charakteristiky buněčný se dávají jako důvod, proč takhle to je. Jedna z těch věcí je, že ty fotopsíny, ty čípkové pigmenty, mají poměrně velkou vnitřní aktivitu. Co to znamená? Rodopsín, pravděpodobnost, že se rodopsín sám aktivuje, je extrémně nízká. Jako extrémně. V podstatě se neaktivuje sám od sebe. U těch fotopsínů ta samovolná aktivace je poměrně vysoká. To znamená, že čípky i za úplné tmy jsou vlastně už docela hodně aktivované. Jo? Prostě ty proteiny spontánně se aktivují a vytváří se tam jako spontánní aktivace. To znamená, že to jakoby dno té čípkové aktivace je posunuto výrazně nahoru. Jo. Ta druhá část, která se říká, že stojí za tím rozdílem, je ta rychlost recyklace toho retinoidního cyklu. Jo. To znamená, oni tím, že využívají nejenom to pigmentový epitel, ale taky ty Millerovy buňky a možná gangliové buňky, tak je tam mnohem rychlejší ta recyklace a oni jsou schopni se vlastně jako rychle reaktivovat a zase fungovat dál. Nepochybně tam těch důvodů bude ještě mnohem víc, ale tohle je to, co se v literatuře tak jako dává, že to je jeden z těch významných rozdílů mezi těma dvěma typama buněk a umožňuje to tohle jako výrazně jinou citlivost. Tolik ke zraku.
Zrak je fyzikální smysl, ale jak jsme se dívali, tak je to, jsou to v podstatě G-proteinové receptory a všechno ostatní funguje G-proteinově, takže by se dalo říct, že to je v podstatě takový jako fejkový fyzikální smysl, jo, protože jako doopravdy se tam dojde k nějaké vazbě ligandu, respektive odvázání toho ligandu. A teď pojďme na úplně jako reálný chemický smysl a to je čich. Těmi buněčnými senzory čichu jsou, jak víte, čichové neurony, které jsou umístěny v části epitelu, v tom takzvaném čichovém epitelu v nosní dutině, na stropu nosní dutiny, kde v tom normálním epitelu jsou tu a tam umístěné prostě ty pozměněné čichové neurony mezi různými normálními epiteliálními buňkami. A ty čichové neurony, teď tam není nic vidět, že? Ty čichové neurony vysílají dovnitř, do té, dovnitř, ven, vlastně by se dalo říct, ven vysílají taky pozměněná cilia, pozměněné řasinky, jsou to ty primární řasinky, to znamená, nejsou schopny pohybu, ale jsou to taky pozměněné řasinky, které v podstatě zasahují do toho vnějšího prostoru. Přesněji řečeno, oni jsou zanořeny do vrstvy hlenu, která tam je, která je na tom stropu toho epitelu. To znamená, že ty výběžky jsou v tom hlenu a to je tam, kde dochází k detekci těch molekul, které přichází vzduchem v tom vdechovaném vzduchu. Jo? Na druhou stranu ty čichové neurony vysílají svoje axony a ty jdou kam a jak? Do čichového bulbu. A jak se tam dostanou do čichového bulbu? Přesně tak. Přes lámina Cribrosa. Prolezou a jdou do čichového bulbu. A v tom čichovém bulbu tam je nějaké zajímavé přepojení v nějakých strukturách. Přepoje se pak na mitrální buňky, ale ty struktury, kde k tomu dochází, se jmenují klubíčka jsou to? Glomeruly? Přesně tak. Čili to propojení k těm propojením dochází ve strukturách, které se jmenují glomeruly. A za chvilku vám řeknu, proč je to důležité o tom vědět. K té samotné detekci těch chemických látek ve vzduchu, to znamená těch odorantů takzvaných, odoranty jsou teda látky, které můžou vyvolat vjem nějakého zápachu nebo nějaké vůně, jo? Takže všechno, co nějak jako můžeme detekovat čichem, říkáme tomu odoranty. A ty odorantové molekuly se teda přichází vzduchem a nějakým způsobem se rozpouští v tom hlenu a jsou detekovány specifickými nebo více či méně specifickými receptory, které jsou umístěny na těch pozměněných cilích, na těch výběžcích těch neuronů. Tyhle ty odorantové receptory jsou opět receptory spřažené z G-proteiny a je to největší rodina G-proteinových receptorů a jedna z největších rodin genů, kterou máme vůbec, protože jich my jako lidé máme zhruba 400, je to zhruba 400 různých odorantových receptorů, které máme, respektive my jich máme v genomu něco přes 1000 a těch 400 se předpokládá, že jsou opravdu přepisovány do receptorů, zatímco těch zbylých asi 600 jsou pravděpodobně nějaké pseudogeny nebo neúplně funkční geny, i když teď se ukazuje, že možná některé ty pseudogeny jsou doopravdy reálné geny. Ale řekněme si, že máme zhruba 400 funkčních receptorů, jo? Takže když to srovnáte s adrenergními receptory, jo? Tak tam máme prostě 2 alfa, 3 beta, to je všechno, jo? Tam prostě 6 typů receptorů, tady jich máme 400, jo? Minimálně 400. Ty odorantové receptory teda, jak jsem říkal, tak jsou to receptory spřažené s G-proteinem a ten G-protein tady se jmenuje G-OLF. G-OLF. A ten G-OLF patří do podskupiny nebo do nadskupiny, spíš přesně řečeno GS proteinů. To znamená, že aktivuje adenylacyklázu a zvyšuje množství CAMP. Tak.
G-olf. Olf. Jako olf, olfaktorický. G-olf. Tak, jak se teďka ten signál dál přenese? Nebo jo, co způsobí to zvýšení toho CAMP? Tady dojde k vlastně trochu podobně k těm tyčinkám a čípkům. Dojde k otevření CAMP dependentních kanálů, respektive kanálů, které jsou dependentní na cyklické nukleotidy, proto jsem se tak jako zarazil, protože tam to bylo CGMP, tady je to CAMP, ale obecně jsou to kanály, které jsou dependentní na cyklických nukleotidech. Čili dojde k otevření kanálů pro vápník. Ale tohle ještě, ten vtok vápníku, nevede k vzniku akčního potenciálu. A je tady taková velmi zvláštní věc, a to je ta, že ten vtok vápníku přes ty vápníkové kanály, které jsou dependentní na CAMP, které otevírá CAMP, vede k otevření chloridových kanálů. Tak a teďka si doufám, řeknete, tak moment, teď se otevřou jako chloridové kanály a to povede k hyperpolarizaci. Až na to, že tady to nepovede k hyperpolarizaci, tady to povede k depolarizaci a je to proto, že ty čichové neurony, zejména v těch výběžcích, udržují velmi vysokou koncentraci chloridů, chloridových aniontů. Jinými slovy, zatímco všude jinde v těle, když otevřete chloridové kanály, tak ty chloridy potečou dovnitř do buňky a vedou k hyperpolarizaci. Tady je to jinak. Tady ty chloridové anionty potečou naopak ven z buňky, protože je tam udržována velmi vysoká jejich koncentrace. A otevření chloridových kanálů tady povede k depolarizaci a ke vzniku akčního potenciálu. Takže je to trošku neobvyklá věc. Když jsem si o tom trochu něco četl, tak to vysvětlení, proč to asi takhle je, je proto, že to vnější prostředí pro ty čichové neurony je vlastně opravdu doslova vnější prostředí, kde je nějaký hlen a zejména složení toho, jontové složení toho hlenu se strašně mění. Jo? Když máte rýmu a je to extrémně jako vodovitá věc, tak najednou ty čichové neurony by neměly šanci fungovat, protože byste změnili, jo? Kdyby fungovali třeba na sodíku, tak by byste najednou změnili koncentraci sodíku a ty věci by prostě nefungovaly. Takže se vyvinulo to, že ta vnější koncentrace je v podstatě úplně jedno, to počítáme, že nevíme, že ji neumíme kontrolovat a ty neurony si určují vlastně tu schopnost se aktivovat jenom sami v sobě, prostě, že si udržují prostě vysokou koncentraci těch iontů. Jo, takže taková jako neobvyklá, docela zajímavá věc. Jo. A je to opravdu ten chloridový proud, který způsobí tu depolarizaci, čili je to ta hlavní věc, ten vápník tam zřejmě jenom spouští to otevření těch chloridových kanálů. Tak, tohle je celá ta jako biochemicky vzato celá ta kaskáda, ale je tam spousta zajímavých věcí. První, podle mě úplně jako fascinující věc je, tam se někdo povídá, že venku, a tak jestli vás to ruší, tak klidně zavřete ty okna. Jo? Nebo... První, podle mě úplně fascinující věc je, že každý ten čichový neuron exprimuje vždycky jenom jeden ten konkrétní odorantový receptor. A to by ještě samo o sobě nebylo až tak jako super zajímavé. Teda už to samo o sobě mi přijde zajímavý, jo. Ale ještě zajímavější je, že exprimuje vždycky jenom jednu alelu toho daného receptoru. Jo? Takže existuje mechanismus v těch čichových receptorech, který kdysi vlastně náhodně vyberou jeden z těch genů a exprimují jenom jednu jedinou alelu. Ve většině jiných buněk se obě alely jsou exprimovány, proto máme tu klasickou mendelovskou dědičnost, jinak by to nefungovalo. Jo? Ale tady dochází k takzvané alelické exkluzi a opravdu jenom jedna konkrétní alela jednoho konkrétního olfaktorického odorantového receptoru je exprimována. To je fakt jako fascinující věc. A aby to ještě nebylo málo fascinující, tak všechny ty čichové neurony, je jich tam spousta v tom epitelu, a všechny čichové neurony, které obsahují, které exprimují tu stejnou alelu toho stejného čichového receptoru, se přepojují ve stejném glomeru.
Čili představte si, že máte čichové neurony někde v epitelu, ty si vyberou náhodně, jaký gen budou exprimovat, respektive jakou alelu, a pak ještě jsou schopny těma axonama najít ten správný glomerul, aby se přepojili všechny v tom stejném glomerulu. Protože to dává smysl, vy chcete, aby stejný signál se pak přepojoval na stejnou nějakou jako cestu do mozku, že jo, na zpracování. Takže vy je musíte potom všechny navést, nebo oni se musí navést do toho správného glomerulu. Jinak budete mít zmatený signál, protože vám různý odorantový receptory budou jako různě. Jak se tohle děje, se neví, jo? Je to záhada, ale děje se to a je to jako docela fascinující věc. Navíc, jak víte, tak čichové neurony jsou jedny z těch mála neuronů, které jsou schopny regenerace. Jo? Když je zničíte do určité míry, tak oni jsou schopni regenerovat a jsou schopni se vlastně zase si najít ten svůj správný glomerul a přepojit se do něho. Ten nový čichový neuron je prostě schopen zase najít ten správný, nebo měl by být schopen. Jsou samozřejmě u některých poškození čichu, pak se to nedaří úplně a máte jako jiný vnímání čichu, že jo, klasicky u covidu to byla taková jako věc, která a tak dál, nebudu zabíhat do detailů, ale za ideálních podmínek ty nové čichové neurony zase najdou ten správný glomerul a přepojí se, aby dávali ten správný signál. Celé to vnímání čichu je docela komplikované, protože vy máte prostě různě rozmístěné ty receptory pro různé odoranty na tom epitelu a kromě toho, že ty odorantové receptory nejsou úplně specifické, to znamená, že není to tak, že máte jeden receptor pro jednu molekulu, ale většinou jeden receptor vnímá celou škálu různých molekul, které jsou více či méně chemicky podobné. A ještě navíc, mezi těmi odorantovými receptory jsou překryvy. To znamená, jedna látka může aktivovat dva nebo více odorantových receptorů. Jo? To je docela jako... To pak říká, že celé to vnímání a vytváření toho pocitu nebo toho vjemu čichu je docela komplikovaná komputační věc, kde vy musíte tady tyhle ty signály vzájemně se trochu jako překrývající, vlastně docela široké, nějak složit do nějakého koherentního a hlavně konzistentního signálu. To znamená tak, aby když si prostě čichnete, nevím, k růži, tak aby to opravdu vonilo jako růže a ne po druhé, aby to nevonilo nějak jako úplně jinak. Jo, je to docela složitá věc a zřejmě v tom hraje roli významnou i čas. V jakém smyslu? V tom smyslu, že když my vdechujeme ten vzduch, tak nejdřív ty molekuly toho odorantu přijdou do přední části toho epitelu a teprve později přijdou do té zadní části toho epitelu. A to nám říká taky něco o tom, jak se ten odorant rozpouští v tom hlenu a jak dobře prochází tím hlenem. A to zřejmě taky dodává nějaký jako dodatečný signál k tomu, aby ten mozek si udělal nějaký smysl z toho, co vlastně jako čichá. Jo? Takže čich je fakt jako fascinující smysl, který biochemicky podloženo má docela jako jednoduchou kaskádu, nic jako zase tak extrémně, kromě toho chloridu tam není, ale pak to celé vnímání jako na úrovni fyziologické je fascinující. Jistě si o tom řeknete hodně na fyziologii. Ano. Takže jako, když má třeba sloup nějak tonotopický uspořádek, tak tady se dá říct, že taky má. Jo, ale trochu má, ale není to jako úplně jedna ku jedné, jo? Nebo prostě je to nějaká kombinatorická prostě věc. Jo? Takže ano, to umístění těch odorantů nějak jako dává nějaký, prostě dodává nějaký signál, ale není to tak, že třeba vepředu bychom měli receptory pro růže a vzadu receptory pro benzín. Jo? To tak prostě není. Jo? Ano. A teda v tom přenosu signálu hraje roli jenom ten chlor, nebo i do určitý míry sodík? Ne, hlavně je to ten chloridový proud, který způsobí tu depolarizaci. Sodík tady hraje zřejmě úplně zanedbatelnou roli, právě proto, že v tom hlenu jako nejde úplně kontrolovat a velmi se mění koncentrace sodíku, jo. Takže to tam zřejmě nehraje vůbec žádnou roli. Ano. Existuje tady něco podobného jako u chuti, když máme evolučně spojenou třeba chuť s těma nebezpečnými alkoholidama, takže si dokážeme, že s děti rodím s tím, že nějaký ten odorant mají zafixovaný jako špatný. Já se nechci pouštět do něčeho, čemu moc dobře nerozumím. Jo, ta otázka byla, jestli máme nějaký vrozenou averzi vůči některým jako čichovým věmům. Já osobně řekl, že ne, protože třeba děti, jako hodně malí děti, třeba nemají moc averzivní vztah třeba ke stolici, jo, jako jak možná, jo, že prostě to nevnímají, že by to bylo nějakým způsobem jako, jo, takže spíš bych řekl, že ne, ale nechci se pouštět do něčeho, co vlastně moc neznám. Ano. Nevím. Nevím. Fakt nevím. Nevím.
Já rozumím, kam směřujete, ale fakt nevím. No. Tak, pojďme dál. Ať budu se snažit, ať to nějak jako stihnem. Jo. Pojďme na další docela komplikovaný chemický smysl, kterým je chuť. Jak všichni víte, tak orgánem nebo tím smyslovým orgánem, kterým vnímáme chuť, je nebo jsou chuťové pohárky, jo? Ne jazyk, ale jsou to chuťové pohárky, které na jazyku jsou, ale ty chuťové pohárky samy o sobě jsou teda to, kde jsou ty senzorické buňky. A v těch chuťových pohárcích je umístěno většinou několik různých typů buněk. V podstatě by se dalo říct, že ty pohárky trošku to zkresluju, ale principiálně obsahují všechny typy buněk, které vnímají všechny chutě. Jo? Není to úplně stoprocentně tak, ale je to skoro tak. Jo? Prostě je tam většinou, jsou tam prostě všechny typy buněk. Kolik máme chutí? 5 těch jako základních a teď se furt objevují nějaké jako další chutě, u kterých se úplně přesně neví, jak jsou vnímány, ale těch základních 5 chutí je teda sladká, slaná, kyselá, hořká a umami. A teď si pojďme říct, jak to funguje. Pro každou z těch chutí máme speciální buňku. Jo? Takže každá z těch chutí má svoji vlastní senzorickou buňku. Ty buňky se dělí do nějakých jako typů. Pokud jste si to v histologii neříkali, že jsou tam nějaký typ 1, typ 2, typ 3, tak to teď tady říkat nebudu, protože si myslím, že to není až tak úplně jako zásadní. Jo? Ale jsou tam prostě i morfologicky odlišné buňky. A každá z těch buňek vnímá nějakou jinou chuť. Tři z těch chutí, sladká, umami a hořká, jsou vnímány pomocí receptorů spřažených z G-proteiny. Jsou to tedy speciální receptory spřažené z G-proteiny, které vnímají látky, které nám pak dávají tady tyhle ty vjemy chuti. A vy víte, že podobně jako u čichu, tak u těch chutí to není nějaká jako jedna ku jedné korespondence, že bychom měli jednu jedinou látku, která vyvolává tu chuť, ale sladce chutnají prostě různé věci od sacharidů přes různé peptidy, aspartám, že jo, různý prostě umělý sladidla. V učebnicích se vždycky uvádí soli berylie a chutnají sladce. Nevím, neskoušel jsem to, asi nedoporučuju, že byste to měli zkoušet, ale prostě je věcí, které chutnají sladce, je celá řada. Stejně tak to funguje u umami. Ta chuť umami tradičně nebo hlavně je vyvolávána glutamátem, ale glutamát zdaleka není jediným ligandem, který se váže na ty receptory, i jiné aminokyseliny, některé ribonukleotidy, možná když se podíváte na složení některých instantních věcí, tak tam najdete, že tam často už není glutamát, aby mohli napsat, že to je bez glutamátu. Ale přidávají tam třeba inozín monofosfát, který se taky váže a aktivuje vlastně ty umami receptory. Jo? Takže některé nukleotidy vlastně taky jsou ligandy. A u hořkých látek tam je to opravdu jako celá velká šíře receptorů. Ty recepty G-proteinové chuťové receptory se dělí do dvou hlavních skupin a to jsou chuťové receptory typu 2, které zodpovídají za hořkou chuť, za vnímání hořké chuti. Máme jich asi 30 nebo něco takového. Já vždycky si to napíšu a pak to zapomenu, kolik jich je. 25. A těch 25 receptorů prostě je exprimováno na těch buňkách a vnímá prostě velikánskou šíři mnoha různých chemických látek, které chutnají hořce. Sladká chuť a umami jsou vnímány chuťovými receptory typu 1. Ale ten rozdíl mezi nimi je, že ty chuťové receptory typu 1 vytváří dimery, heterodimery, ze dvou různých podjednotek a to podjednotkové složení určuje, jaký ten receptor to bude. Takže u té sladké chuti se jedná o T1R2+3,
A u té umami chuti je to 1+3. Jo? Takže to jsou ty receptory pro tyhle ty typy chutí. Všechno jsou spřežené z G-proteiny. Ano, 1, 2, 3. U těch T1 receptorů jsou 1, 2, 3 a mícháme 1+3 a 2+3. Ten G-protein, který je spojen s těmihle receptory, se jmenuje gustducín. Tady vidíte, že někdo jako chtěl napodobit ten transducín, tak je to gustducín. A ten gustducín patří do velké skupiny, do zase nadskupiny GQO proteinů. A hlavně tedy aktivuje fosfolipázu C za vzniku inositol trisfosfátu. To, co se pak děje, je docela zajímavá věc, protože tady uvidíme úplně nový typ synapse, se kterým jste se pravděpodobně doteď ještě nesetkali. Protože ten vzestup IP3 a tím pádem vzestup vápníku vede k velmi neobvyklému typu uvolňování neurotransmiterů, v tomhletom případě glutamátu, který z těchto buněk, které obsahují tyhle ty receptory, to je typ 2, histologicky typ 2, tak se uvolňuje ne exocytózou, ale uvolňuje se tak, že tam je v podstatě kanál pro glutamát, aktivovaný vápníkem, který se otevře a nechá volně vytékat ten glutamát ven. Pardon, říkal jsem glutamát, omlouvám se, není to glutamát, je to ATP. Glutamát ještě přijde, ale je to ATP. U těchto buněk je taková zvláštní konfigurace, že vy máte ten kanál, který propouští ATP ven a k němu je připojená taková zvláštní deformovaná mitochondrie, která to ATP produkuje, aby mohlo fungovat to ATP jako signální molekula. Jo? Je to velmi neobvyklý způsob jako neurotransmise. Říká se tomu jako channel synapse, jako kanálová synapse. A je to prostě třetí typ oproti klasické synapsi a elektrické synapsi, tak tohle je další typ synapse. A tou signální molekulou je ATP, které se potom váže na receptory, na purinové receptory, na nervových vláknech, které potom vedou ten signál dál do mozku. Tak, zbývají nám dvě další chuti. Pardon, já to dokončím a uvidíme, jestli bude čas dál. Zbývají nám dvě další chuti a to je kyselá a slaná. U kyselé se dlouho předpokládalo, že to bude zřejmě kanál, který propouští protony, že to bude protonový kanál a ten se v posledních několika letech zdá se podařilo identifikovat. Jmenuje se OTOP1. Což je, myslím, otopetrín se to jmenuje. Otop 1. Což je tady specifický kanál pro protony, které propouští dovnitř a vede k depolarizaci té buňky. Jo? Těch efektů je tam možná, je to trošičku komplikovanější, co se tam děje, ale principiálně kyselou chuť vnímáme skrze tady tyhle ty protonové kanály. Slanou chuť podobně nebo analogicky. Slanou chuť vnímáme pomocí taky kanálů pro sodík převážně a asi se zdá, že tím kanálem, který je za to zodpovědný, je kanál, který se jmenuje ENAC, což znamená epiteliální sodíkový kanál. Není to úplně jisté, ale zdá se, že to asi bude on. A ta další neurotransmise, to znamená to, jak ty aktivované buňky pak předávají ten signál dál, není úplně dobře prostudována. Jo? Čili se to úplně neví. Možná je to pomocí ATP, možná je to trochu pomocí glutamátu. Neví se úplně přesně. Tak, zbývají nám dvě skupiny receptorů. A nebojte, nějak to zvládneme, doufám.
První obrovská skupina receptorů jsou mechanoreceptory. To znamená receptory, které vnímají vibrace, tlak, zvuk, všechny ty osmózu, všechny tyhle ty věci, kde dochází k nějaké deformaci, mechanické deformaci těch buněk. A ta mechanická deformace sama o sobě vede k otevření nějakých kanálů. Mnoha různými způsoby. Většinou je to tak, že ty kanály jsou napojené na cytoskelet, a když vy na tu buňku zatlačíte, nebo ji roztáhnete, nebo ji posunete, nebo něco dalšího ohnete, tak v podstatě ten kanál se fyzicky otevře, protože na něho působí nějaký síly, které ji otevírají anebo uzavírají. Jo. Tohle docela hezky lze ilustrovat na vláskových buňkách ve vnitřním uchu. Které mají, jmenují se vláskové buňky, takže mají na sobě vlásky. A ty vlásky v tomto případě nejsou cilia, nejsou to řasinky, byť teda jedna z nich je primární řasinka. Ale ta se zřejmě nepodílí na tom vnímání na té mechanorecepci, ale je tam, jedna z nich je řasinka. Ale ten zbytek jsou stereocilia, čili jsou to prostě neřasinkové, jsou aktinové struktury. A ty aktinové struktury, ta stereocilia, jsou propojena dohromady, jsou spojena pomocí několika různých proteinových molekul, z nich jedna je nějaký jeden kadherin. A vlastně to, co se stane, když pak dojde k nějaké jako toku té endolymfy, jo, tady je endolymfa, jo, ať už je to vibrační nebo něco dalšího, tak ta stereocilia se v podstatě nahnou na jednu nebo na druhou stranu a protože jsou vzájemně propojená, tak to nahnutí na jednu nebo na druhou stranu způsobí tah, na jedné straně tah a na druhé straně naopak jakoby stlačení té membrány a u tady těchto, anglicky se tomu říká tether, a teď nevím úplně český slovo, těch propojení, spojek, nevím jak to říct. Svázání? Jakože se to tak fakt jmenuje? No. Poutko by to mohlo být. No to je jedno, prostě tether. A u něho jsou kanály, iontové kanály, které se při té deformaci otevřou. Do úplně nedávna bych vám řekl, nevíme, co to jsou za kanály. Teď se zdá, že to jsou nějaké kanály TMC1, TMC2, které zodpovídají za vnímání sluchu. A nějaké ekvivalentní nebo podobné kanály budou v těch buňkách, které vnímají rovnováhu, zrychlení a v některých dalších propriocepčních a tak dále tělískách. Jo? Takže ten mechanismus je opravdu takový, že prostě dojde k fyzické deformaci. Totéž se týká třeba osmoreceptorů, kde v podstatě to, co se děje, je, že ta buňka se buď začne nafukovat tím, že do ní vtéká voda, rozpouštědlo, nebo se naopak zase zmenšuje a to zase způsobí nějaký tah nebo tlak na nějaké receptory, které jsou aktivovány. Takže celou tu obrovskou skupinu mechanoreceptorů vám shrnu pod to, že jsou to iontové kanály, které se otevřou mechanickou silou. U vláskových buněk ve vnitřním uchu už asi víme, které to jsou, u těch ostatních se to pořád neví. Je to strašně těžké to studovat, protože těch kanálů je tam hrozně malinko, i těch buněk je tam hrozně malinko a je to složitá věc. Zajímavá věc, kterou asi jste si možná říkali, je, že složení endolymfy je trochu zvláštní, než je zbytek extracelulární tekutiny. Věděl by někdo, co je tam za velký rozdíl? A co s draslíkem? Je ho tam hodně nebo málo? Je ho tam hodně. Jo, ta koncentrace draslíku tady vlastně pro ně extracelulárně, čili tady, je zhruba stejná, jako je ta intracelulární. Jo? To znamená, že když dojde k otevření těch draslíkových kanálů, což jsou tady tyhle ty kanály, tak dojde ke vtoku draslíku dovnitř do buňky, čili opačně, než by to bylo všude jinde, a dojde k depolarizaci. Teď se možná zeptáte, jak je možné, že poteče ten draslík dovnitř, když je ho stejně venku jako vevnitř. No je to proto, že ty vláskové buňky mají negativní potenciál, asi minus 60 mV, takže čistě na základě jenom toho elektrického potenciálu ten draslík poteče dovnitř. I když, co se týče koncentrací, tak je to v podstatě úplně stejné. Jo? Koncentračně by netekl nikam, ale poteče dovnitř a povede k depolarizaci. Poslední věc, v poslední minutě, která už přetahujeme, ale jsou receptory pro vnímání tepla a chladu. Jsou to receptory iontové kanály, které patří do
skupiny TRP, která je velikánská skupina jontových kanálů, které dělají všechno možné v nervovém systému a tak dál. A tím kanálem, který zodpovídá za vnímání tepla, zvýšené teploty, je kanál, který se jmenuje TRPV. A ten, který je zodpovídá za vnímání snížené teploty chladu, se jmenuje TRPM. Myslím, že dokonce TRPM8, ale to je asi celkem jedno. Jak to funguje? Úplně přesně nevíme, ale zdá se, že to funguje tak, aspoň u toho TRPV, kde to je lépe prozkoumáno, že je tam v podstatě ten kanál při nízké teplotě je uzavřený jednou z domén toho proteinu, která není úplně dobře uspořádaná, je taková jako volně tam leží a blokuje ten kanál. Jakmile se začne zvyšovat teplota, tak tahle ta špatně uspořádaná doména se začne víc a víc hýbat čistě prostě termálním pohybem, jo? Začne se víc a víc hýbat a čím je ta vyšší teplota, tak tím víc ona začne trávit času v otevřené pozici, kde vlastně neblokuje ten por. Jo? A proto ten por se aktivuje při vyšší teplotě a při nižší teplotě to zase splácne se a uzavře. Ten TRPM pravděpodobně funguje nějak podobně, ale obráceně. Jo, to znamená, že naopak jako při nižší teplotě dojde k zafixování té domény v otevřeném stavu a když se ta teplota zvýší, tak se nějak splácne do nějakého, jako ale neví se to úplně přesně, protože studovat tohle strukturální biologii je prostě strašně složité. Jak už zaznělo úplně na začátku přednášky, TRPV kanály jsou aktivovány například kapsaicínem, to znamená látkou, která je v čili papričkách a některých dalších v pepři a tak podobně, co jsou jiné látky, chemický jiný, ale jo, to TRPV znamená vaniloidní, protože kapsaicín je vaniloid, tak odtud je ta látka. TRPM je aktivován mentolem, například mentolem, ale to M není od mentolu. Jo. Tady je to od vaniloidu, ale tady to není od mentolu. Omlouvám se, že to bylo taky jako rychle, ale snad jsme si řekli ty nejdůležitější věci. Jsou nějaké dotazy ještě? Tak jo, díky.